Auto. A ještě lepší než tady ta rachotina. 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 Omana. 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 Bing bong. Čip, tá. Kik. Od vás. Jo, už to za chvilku bude. Za 18 minut. Tak se jdeme projet s autíčkem. Ne, dostatíš. Tak sem si dej mapu. Nastav si sem mapu. No to je dobrý nápad. Aby si to nestratil. No jo. No ale to je dobrý nápad docela. Já ti to tam... Přestaň už. Natáčíme 3 lidi. Hej, Já ti tam dám mapu. Vojtíku. Vidíš, že to má Vojtalo. Tady to je, takže mapu si nastav sem. Jo? Co je? Ne, to ti tam zavede, když tam pojedeš. Máš tam mapu, bude ti to ukazovat.